nevíš, ty se, Pane Ježíši, prostě ukaž mi, jaké povolání jsi pro mě připravil na této zemi. Bože, prostě poslal na tuto zem a Bůh ti to ukáže. Protože Bůh je ten, který nám zjevuje pravdu. Bůh je ten, prostě když se ho zeptáme, tak on nám ukáže. Takže nebojte se, prostě Bůh vám vždycky zjeví to, co vy chcete vědět, i třeba co nechcete vědět, tak vám zjeví, protože vás miluje. To myslím teďka negativní věci, ale prostě Bůh nám zjevuje pravdu skrze svého Ducha Svatého. Ale když půjdete za ním a řeknete, Pane Ježíši, ukaž mi, co je Boží vůle v mém životě, tak on vám ji ukáže. A pak se nebojte trpět pro Krista. Takže když se podíváme znova do toho, první list Petru, 4. kapitola, 16. verš, kdo však trpí za to, že je křesťan, ať se nestydí, ale slaví Boha, že smí nosit toto jméno. Přišel totiž čas, aby soud začal od domu Božího. Jestliže začíná od vás, jaký bude konec těch, který se Božímu evangeliu spírají. Jestliže i spravedlivý bude stěží zachráněn, kde se ocitne bezbožník a říší. A tak ti, kteří trpí podle vůle Boží, ať svěří své duše věrnému stvořiteli a činí dobře. Vidíš? Takže ty se nemáš stydět, že trpíš pro Krista. Že slavíš Boha, já když mluvím na otci, já se nebojím. Mně to nevadí. Prostě co lidé říkají, nebo křesťané co říkají, nebo nevěřící lidé říkají, prostě mě to nevadí. Já se nestydím, já hlásám evangelium, já dokonce vím, že to, co dělám, je Boží vůle v mém životě, protože jsem vždycky za to modlím a měla jsem i řadu snů prostě o tom, že jsem kázala prostě v ulicích města Brna na různých místech, neměla jsem mikrofon a prostě kázala jsem tak, jak kážu. Proč to nahrávám na video, je proto, aby lidé měli šanci to slyšet na videu a aby ti, kteří jsou věřící, aby to pozbudilo a kázali evangelium. Takže to je hlavní důvod, proč svá videa prostě zveřejňují a začala jsem je zveřejňovat. Takže se můžete podívat, mám přes 400 videí na YouTube a prostě toužím, aby opravdu Boží slovo se šířilo a nechci, aby prostě přišlo na zmar, marně, protože věřím, že žádná práce nemá být marná. Já jsem si vymodlila prostě i kameru, protože jsem neměla na kameru a všechno, co mám opravdu vymodlené. Takže můžu říct, že modlitba funguje, když se modlíte prostě, Bůh dělá zázraky, Bůh mě dal prostě kameru, Bůh mě dal stoják, Bůh mě prostě pomáhá, abych jezdila po městech, obci v České republice, kázala evangelium, abych sloužila na různých místech. Takže prostě Bůh mi dává všechno, co potřebuji, protože se modlím a toužím v prvé řadě, aby Kristus byl zjeven skrze můj život. Takže pokud máš správné postoje ve svém životě, prostě Bůh ti pomůže. Takže modlitba dělá opravdu zázraky. Mění lidské životy. My někdy lidé to prostě vzdáváme, když se modlíme a pochybujeme. Boží slovo nám říká, že ať si takový člověk nemyslí, že od Boha něco dostane. Takže proč ty to ztrácíš? Je proto, protože ty začneš pochybovat. Takže přátelé, já chci, aby nikdo z vás nepochyboval, protože Bůh opravdu splní to, co zaslíbil. A prostě když se modlíte, on vám odpoví. Tady je důležitá věc v tom 19. verši, abych chtěla, aby jsme si to přečetli. Ale tak ti, kteří trpí podle vůle Boží, ať svěří své duše věrnému stvořiteli a činí dobře. Vidíš, takže tvá duše má být svěřena stvořiteli. Takže řekni, Bože, já ti dávám svoji duši. Já to dávám tobě, já ti dávám svou ducha, já ti dávám svoje tělo. Svoji duši svěř stvořiteli, stvoř. Můžeš stvořit i slovy. Amen, že řekneš, Bože, já ti dávám prostě svoji duši, já ti dávám svou ducha. A pak prostě Bůh bude jednat. A neboj se, prostě otevři ústa svá, Bůh je naplní a prostě mluv, co Bůh ti dává. Neboj se dělat chyby, možná někdy nebude tvá řeč plynulá, nebo prostě budeš mít nějaký zádrhel. Neboj se, není něco špatného, prostě stále si jenom člověk, ale otevři ústa svá a neboj se. Mě lidé říkají, ona má odvahu, ona má
prostě sílu. Proč? Protože já tu sílu hledám u Boha. Takže když se podíváme do Izajáše 40. kapitola, že pojďme se podívat, Izajáš 40. kapitola. Takže Izajáš 40. kapitola, 20. verš. Takže Izajáš 40. kapitola, 31. verš. Ale ti, kdo skládají naději v Hospodina, nabývají nové síly, vznáší se jak orlové, běží bez únavy, jdou bez útlení. Takže kdo skládá naději v Hospodina, nabývá nové síly, vznáší se jak orel a běží bez únavy a bez útlení. Takže já skládám naději v Hospodina, proto běžím bez únavy, bez údlení. Vznáším se jak orel. Takže tam je prostě to, kde čerpám sílu. To je to Boží slovo. Boží slovo je síla. Boží slovo je prostě život. A když mluvíte život a když prostě mluvíte Boží slovo, přichází život. Jednou mě prostě jedna sestra říká, všude, kde půjdeš, bude život. Když bude sucho, prostě bude život. Dokonce mě další sestra přivezla prostě z Izraele přívěše, který znamená život. Takže to je Bůh. Bůh je život, Boží slovo je živé. Takže když ti skládáš naději v Hospodina, budeš mít sílu. Nebudeš se bát. Bůh nám řekl několikrát ve svém slově, neboj se. To je to, proč zdolávám všechny překážky a všechny těžkosti, protože vím, že Bůh je věrný. Já se nedívám prostě na okolnosti, které jsou. Já se dívám na to, abych naplňovala prostě to, co Bůh po mně chce. A žádám ho prostě, aby mě zjevoval ty věci, aby mě pomohl je naplnit a prostě tak je naplňuje. Ale pokud trpím protivenství pro Krista, tak jenom je pro mě blaze. Já se říkám, blaze vláda. Takže podívejme se znova do první list Petrův. Pojďme se na to podívat. První list Petrův. Takže první list Petrův. Podívejme se na to. Ale ať nikdo z vás netrpí za vraždu, za krádež nebo jiný zličin, nebo za intriky. Takže ať nikdo z vás netrpí za krádež, za vraždu nebo jiný zličin, to nám říká Boží slovo, anebo za intriky. Takže pokud ty děláš prostě tyto věci a trpíš a snažíš křivdu, tak pak je to problém, protože ty děláš problém, ty máš problém, ale pokud trpíš prostě kvůli tomu, že děláš Boží vůli ve svém životě, můžeš se radovat a můžeš říct, Bože, já ti děkuji, že můžu trpět pro tobě. Amen. Když si křesťané prostě byli hrdí, dokonce je házeli lvům a oni nezavřeli prostě Krista. Proč? Protože byli hrdí na Ježíše a modlili se prostě, byli hrdí za Boha. Oni se nebáli, prostě měli znak jako rybičky, byli křesťané a nebáli se za to, že jsou křesťané. Dneska je to tak, že jsou různé prostě falešná učení, různé prostě odnože a různé větry učení a proto lidé mají strach, aby si je nepletli třeba s jahovistama, nebo s mormonama, nebo s někým jiným. A mají strach mluvit o Kristu. Ale Bůh tě dneska pozbuzuje, neboj se mluvit o mně. Prostě běž dál, já ti dám sílu. Haleluja, bude to sledovat jedna žena, která prostě ztratila sílu, začala sloužit Bohu, ale najednou prostě přišla do tvého života situace, lidé mluvili proti tobě a ty jsi to vzdál. Ale Pán ti dneska říká, že máš vstoupit prostě znova do té služby, on tě povede skrze svého ducha. Neboj se prostě snažit křivdu a protivenství prostě kvůli Hospodinu, kvůli Bohu. Neboj se, protože Bůh je na tvé straně. Boží slovo říká, že nás povolal jako vítěze, takže ty vítězíš.
vždycky v Kristu Ježíši. Jo? Když se podíváme do 1. listu Petru 4. kapitola 1. verš, když ten Kristus podstoupil tělesné utrpení, i vy se vyzbrojte stejnou myšlenkou. Tady to je. Takže i Kristus, jak jsme říkali, že Boží slovo nám říká, že trpěl, že nesl všechny bolesti na sobě, všechny nemoci, trpěl za nás, za každou z nás, protože jsme zbloudili z té cesty, jako ovce jsme byli vedeni na porážku. Ale Bůh se rozhodl jinak. Bůh prostě poslal to nejdražší, co měl, svého jediného syna, nechal ukřižovat. On trpěl za naše nedostatky, za naše slabosti, za naše nemoci, za každý hřích on byl mučen a pokořil se. Takže on se pokořil, prošel tělesné utrpení, ale ty se vyzbrojí stejnou myšlenkou. A neměj strach trpět pro Krista. A neříkej, to je hrozný, ten člověk tak trpí. Ano, není to jednoduchý. Ale prostě na něm spočívá Duch Boží, Duch slávy. Já jsem jednou četla od Ricka Joinera knihu Pochody a meč a hodně mě zasáhla. Můžete si ji přečíst, já vám ji velmi doporučuji, protože on měl řadu několik prorockých snů. A jeden ten sen byl o dívce prostě v údolí. A ta dívka prostě seděla na koni a byla celá od krve a on ji začal litovat. A říká, je, ty jsi prostě, ty jsi chudá, ty tak trpíš. A ona říká, nelituj mě, já prostě sloužím králi králu a já jsem si vybrala tuto cestu. A já jsem na to hrdá, že prostě můžu bojovat za svého krále, takže tak to je. Takže nelitujme ty lidi. Ano, samozřejmě máme s nimi soucit a modlíme se, aby Bůh jim dal sílu. Ale oni se rozhodli sloužit Kristu. A tím, že přichází tělesné utrpení, prostě s tímto přichází, protože na nás počívá Duch slávy. Takže se neboj, prostě snášet protivenství kvůli Bohu. Ale když snášíš protivenství kvůli tomu, že prostě děláš hřích, že řešíš, že kradeš, nebo prostě pomlouváš, kritizuješ, nebo děláš různé intriky, nebo jiný zličí, no tak pak se prostě nediv. Jo, že přichází protivenství proti tobě. Ty máš to dvě kvůli Kristu. Pokud to tak je, tak se raduj. Dokonce se máš radovat. Když se podíváme do listu Jakubův, haleluja, takže list Jakubův, děkuju Bohu za jeho slovo, protože to nám vždycky ukáže prostě pravdu. Že my potřebujeme znát pravdu do každé situace. Takže pojďme se podívat do list Jakubův. Takže list Jakubův. Podíváme se do 1. kapitoly. List Jakubův. Druhý verš. Mějte z toho jen radost, moji bratři, když na vás přichází rozličné zkoušky. Takže máš víš radost, když přichází rozličné zkoušky. Vždyť víte, že osvědčili se v nich vaše víra, povede to k vytrvalosti a vytrvalost, ať je dovršena skutkem, abyste byli dokonalí a neporušení prostě všech nedostatků. Víš, proč Bůh tě zkouší někdy? Je i proto, aby si mu důvěřoval. Ano, on chce získat tvoji důvěru. V určité situaci on tě zkouší a prostě přijde čas, dává, on ti dává stejně tu sílu a vytrvalost, protože my lidi bychom nezvládli ty zkoušky, ale chce, aby si mu více důvěřoval. Důvěřoval ve všem prostě, co se děje, protože když si projdeš tou zkouškou nebo situaci, kterou říkáš, já to nezvládnu a řekneš, Bože, nemá vůle, ale tvá vůle se stane a úplně mu to odevzdáš a začneš mu důvěřovat, to je ono. On začne jednat. Takže když se dostane do tohle bodu, on pak Bůh může jednat v té dané věci. Pokud chceš jednat sám, je to tvůj problém. A přinese to různé ovoce do tvého života. Ale Bůh ví, co je pro tebe nejlepší. Bůh ví, co naplánoval pro tvůj život. Takže můžeš mi představit, jakou chceš, ale když se modlíš, Bůh dopustí i tu situaci. Možná se tvá situace zhoršila. Já jsem teďka byla nedávno navštívit jednu sestru
A dál pán tak někdy navštívím a ona měla poslední dobou nějaké problémy. A díky Bohu prostě už se z toho dostává a říká, bude silnější po této zkoušce, kterou si prostě měla, díky Bohu bude silnější. Takže když si projdeš tou zkouškou a prostě začneš důvěřovat Bohu, protože ona se dostala do té zkoušky proto, že přestala důvěřovat Bohu. Samozřejmě zkoušky dopouští Bůh v našem životě, ano, ale ona i přestala důvěřovat Bohu v té dané situaci a začala si řešit svoji vlastní cestu. A Bůh to samozřejmě dopustil, protože respektuje její svobodnou vůli. A tím, že chtěla to řešit sama, Bůh v tom nemohl jednat. Ale samozřejmě Bůh dopouští, ale neopouští. To znamená, on s ní v tom byl. Duch svatý prostě ji usvědčoval z toho hříchu a lidé se za ní modlili, přimlouvali se na modlivách, díky Bohu prostě, že se z toho dostalo. Takže mějte z toho radost, když přichází nějaká zkouška do tvého života. Možná nemáš dnes bydlení, nemáš práci, rodina tě opustila, já ti chci říct, neboj se. Důvěřuj Bohu, předej to Bohu a řekni, Bože, pomož mi v této dané situaci. Ať se děje v tom tvá svatá vůle. Možná Bůh prostě chce v tobě vypůsobit víc, ano, chce vypůsobit tvoji víru, to je ono. Takže on chce víc, aby si mu věřil v těch věcech, aby si měl větší víru. Protože kdyby nepřišla ta zkouška do tvého života, jak by si poznal, jakou víru ty máš. A věř tomu, koho Bůh si chce hodně použít, má velké zkoušky a vám chci říct, já mám velkou vizi pro svůj život a mám velké zkoušky ve svém životě. Ale důvěřuji Bohu, ať ta situace vypadá jako lidé chodí a říkají, to není Bůh, to nemůže být Bůh, to není Boží vůle. Ale já vím, že Boží vůle to je pro můj život. Proč? Protože Bůh chce, abych mu důvěřoval v těch věcech. Amen. Když vyšel prostě Petr z lodi na vodu, tak co se stalo? On šel po vodě, protože se díval na Ježíše. Ale pak, když, co? Pak, když se začal dívat kolem sebe, že chodí po vodě a začal nad tím přemýšlet, padl. A začal se topit a Ježíš mu pomohl. A to je ono, když se začne dívat na své okolnosti, na svoje věci, začne se topit. Dívej se na Ježíše, ať se děje, co se děje. Takže díky Bohu, že on ti dává sílu. Bůh ti dává sílu, ať se děje, co se děje. Neboj se prostě. Důvěřuj za nemožné věci. Bůh je Bohem zázraku. On se chce oslavit skrze tvoji situaci. A nikdy není ten, který by tě nechal. V tom, samozřejmě, kdy to dopustí, čeká, hlavně tě vyvede z toho ven a ty jsi silnější. A pak ještě si tě použije pro ty lidi, kteří si to prochází. Já jsem jednou poslouchala kázání Joy Mayer. Ona byla zneužívána s tím vlastním otcem. Otec ji zneužíval. A ona přišla za svým otcem a prostě řekla, tak já budu dnes o tom mluvit, o tom zneužívání, ale nechci, aby si to bral, že je to proti tobě. Ale je to kvůli lidem. Aby slyšeli, že prostě Bůh mě z toho vyvedl, Bůh mě uzdravil. Takže Bůh někdy dopustí různé věci v našem životě. Dějí se těžké věci. Ale prostě také vám pomůže z toho ven a pak si to použije. On vás uzdraví, on vás osvobodí prostě ze všeho. Ať je tvoje zkouška jakákoliv, prostě neboj se. Nebo i když se dostal skrze hřích, prostě modli se k Bohu, pros Boha, aby ti prostě pomohl z té dané situace, že jsi selhal. Neboj se říct Bohu, já jsem Bože selhal. Odpusť mi každý můj hřích. On to očekává, že ty za ním půjdeš, on tě očistí, on tě obnoví a prostě půjdeš dál a budeš silný. Když se podíváme na příběh Davida a s tím už se s vámi dneska rozloučím, tak David byl prostě bohabojný muž. David prostě miloval Boha, pásl ovce, byl normálního původu, nebyl královského původu a stejně Bůh si ho vybral jako krále. A vládl nad Izraelem, protože Saul se zpronevěřil Bohu, přestal Boha poslouchat a proto Bůh si vyhlídl Davida. Proč? Protože se díval na jeho srdce. A on ho ustanovil jako krále nad Izraelem Davida. A
A David prostě selhal. David selhal, protože prostě se díval jednoho večera.